Jedním z nejvýznamnějších českých impresionistů byl Antonín Slavíček, a to i přesto, že žil pouze necelých 40 let. Proslavil se hlavně svými obrazy z Vysočiny a z Prahy. Antonín Slavíček patří mezi osobnosti, které na konci 19. století byly zakladatelskými osobnostmi českého moderního umění. Je to generace, která založila spolek výtvarných umělců Mánes a která se programově snažila dostat české umění na tu mezinárodní scénu a snažila se, aby se české umění vyrovnalo umění, které sem přicházelo z Francie, z Německa a z dalších zemí. Antonín Slavíček se narodil v roce 1870. Maloval už během studií na gymnáziu. V 16 letech díky svému strýci odjel do Mnichova, kde se naučil pracovat i s olejovými barvami. Po návratu se dostal na Pražskou akademii, a to do krajinářského ateliéru Julia Mařáka. Už během studií se projevovala Slavíčkova bouřlivá povaha. Studium několikrát přerušil a v 18 letech dokonce prý z nešťastné lásky odešel do kláštera. Tam ale nevydržel dlouho a o 7 let později ve svých 25 letech, kdy byl stále ještě studentem akademie, se oženil. Na začátku 20. století pobýval Antonín Slavíček na Vysočině a právě díky němu a díky tomuto jeho obrazu se obec Kameničky nedaleko Hlinska dostala nejdříve na výstavu do Paříže a potom sem do stálé expozice Národní galerie v pražském Veletržním paláci. Do Kameniček Slavíčka přivedl další slavný Čech, spisovatel Karel Václav Rais. Právě jeho román Malíře zaujal natolik, že Rais se požádal, aby mu v Kameničkách našel bydlení. On byl vlastně rozený Pražák a v Praze vlastně strávil celé své dětství i studium a maloval v Praze nebo případně maloval v okolí Prahy, třeba na Okoři. Ale v tuhle chvíli prostě cítil, že je potřeba udělat v té své tvorbě nějakou velkou změnu a hledal kraj, který by ho nějakým způsobem oslovil. A když právě poprvé přijel do Kameniček, tak skutečně ten kraj ho vzal za srdce. Důkazem je i to, že Antonín Slavíček Kameničky a jejich okolí zvětšnil na 7 desítkách obrazů. Ten nejslavnější z nich se jmenuje U nás v Kameničkách a měří skoro 2 metry na šířku a přes 1,5 metru na výšku. Antonín Slavíček se svojí ženou nakonec usadil v Praze, v Dobrovského ulici nedaleko odsud od Letenských sadů. A právě pohledy na Prahu a na pražská zákoutí se stala tématem jeho dalších obrazů. Příkladem je třeba pohled odsud z Letné na tehdejší Eliščin most. Originál tohoto obrazu je v Národní galerii ve Veletržním paláci. A vidíme, že Slavíčkovi nešlo o nějaký jako přesný popis toho města, že mu nešlo o to, aby přesně zachytil jednotlivé domy, ale šlo mu o zachycení té atmosféry toho města. Tady to vidíme, že to je nějaké předjaří, stromy jsou ještě holé. Ty lidé, kteří se tam v takovém tom trošku hektickém pohybu toho města pohybují, jsou takové vlastně rozmazané skvrny a Slavíček vlastně tímhletím obrazem tak trošku navázal na obrazy francouzských impresionistů. V roce 1909 namaloval Antonín Slavíček další obraz, který zdobí stálou expozici Pražské národní galerie. Pohled na kladenské železárny. Téhož roku doprovázel svou manželku na léčení do Dubrovníku a zlomil si tam ruku. Léčit se i s rodinou odjel do Orlických hor a tam ho při koupání v ledové říčce Zdobnici postihla mozková mrtvice. Mu ochrnula pravá ruka a bylo pro něj velmi těžké znovu vlastně začít malovat a malovat tak, jak on prostě byl zvyklý. A on skutečně byl velký perfekcionista a ta hrůza z toho, že už nikdy nebude moc malovat tak, jak by chtěl, jak by si přál, tak ta ho dohnala vlastně k tomu tragickému činu, kdy se zastřelil revolverem, a to i v situaci, kdy vlastně měl 3 poměrně velmi malé děti. Prostřednímu z dětí Antonína Slavíčka Janovi bylo tehdy 10 let. Právě on po letech na tvorbu svého otce navázal. Jako malíř se věnoval zátiším i krajinomalbě, včetně pohledů na Prahu. A jedním z nejvýznamnějších českých malířů druhé poloviny 20. století byl také vnuk Antonína Slavíčka, Mikuláš Medek.